Církev československá husitská vznikla z římskokatolické církve na počátku 20. let minulého století, vlastně roku 1920. Opustila mnoho věcí, které souvisely s takovou praxí vlastně římskokatolické církve, co se týkalo třeba instituce a podobně. Ale to, co si církev československá husitská zachovala, byl bohoslužebný život, který vlastně přejala, uchovala jej a dále jej rozvíjí v současné době. K tomuto bohoslužebnému životu patří nejenom pravidelné slavení Večeře Páně každou neděli, ale patří k němu také zachování 7 tradičních svátostí. Jsou to vlastně svátostí, jsou obřady, které můžeme rozumět, které mají zvláštní postavení, to je takové významné postavení v křesťanském životě, v životě církve i vlastně v bohoslužebném slavení. Protože je s nimi spojeno přesvědčení, že jsou to určitá smyslově vnímatelná znamení, ve kterých se společenství církve a každému, kdo je přijímá, tyto svátosti, osobně sdílí, daruje Bůh v Ježíši Kristu mocí Ducha Svatého ve své lásce. Ve 12. 13. století se ustálilo 7 obřadů, kterým říkáme svátosti, jako trvalé dědictví západní církve, západního křesťanstva. Tak to trvalo až do reformace, která některé tyto obřady zpochybnila jako svátosti, protože stanovila základní kritérium, že za svátost, tedy za to viditelné znamení, ve kterém Bůh dává nebo daruje milost, mohou být jenom ty, které výslovně ustanovil Kristus. A podle té reformační tradice můžeme najít pouze 2 obřady, 2 svátosti, které mohou mít takovéto postavení. A těmi jsou křest a Večeře Páně nebo Eucharistie. Tedy řekli bychom vodní koupel, která znamená duchovní znovuzrození, to je křest, tedy ponoření do vody nebo polití vodou. A poté Večeře Páně Eucharistie, tedy společné slavení jídla, v jehož centru je kalich s vínem a chléb, které jsou znamením oběti Krista a toho, kdo je přijímá, že může mít na této oběti účast. Takže tyto 2 svátosti, tyto dva obřady, tedy křest a Večeře Páně nebo Eucharistie, jsou tím skutečně společným dědictvím západní církve rozdělené, tedy bychom řekli té římskokatolické církve a reformačních církví. Ale ta římskokatolická nebo katolická tradice uchovává nebo zachovává, rozpoznává jako svátosti dalších 5 obřadů. Je to biřmování, svátost smíření, které se dříve říkalo pokání, manželství, svátost útěchy nemocných, dříve se jí říkalo takzvané poslední pomazání. A tou nikoli poslední, ale tou 7. svátostí můžeme rozumět ordinaci, což znamená svěření služby určitým osobám, které má trvalý charakter. Tradičně je to svěření služby biskupovi, knězi, tedy kněžské svěcení, anebo jáhnovi, jáhenské svěcení. Takže proto používáme výraz ordinace nebo také svěcení. Je důležité mít stále na paměti, že svátosti jsou obřady, které slaví celé to společenství, které se shromáždilo k jejich slavení. To znamená například křest neslaví jenom ten, kdo křest přijímá, jeho rodina, nejbližší, popřípadě kmotři, a ten, kdo tomuto setkání předsedá, to znamená třeba farář. Ale že to skutečně křest slaví celé to společenství, ale je zřejmé, že je zaměřen na toho, kdo tuto svátost přijímá, kdo tedy přijímá křest. Ale tím, kdo slaví svátosti, je celé to společenství, které se shromáždilo. Tedy, bychom řekli, tedy celá církev ta místní. Přesto ale musíme také říci, že
tomu slavení vždy někdo předsedá, vždy má někdo takovou tu roli, jak si vést to společenství při oslavě. A tak jsou svátosti, jsou tedy obřady svátostné, kterým takto předsedá, takto je vede biskup. A je to služba výhradně svěřená jemu. Biskup je vlastně i v církvi československé husitské ten jediný biskup nebo biskupka, protože v církvi československé husitské může být biskupem jak muž, tak i žena, může tuto službu konat jak muž, tak i žena. Je vlastně tím jediným nebo tou jedinou, kteří mohou takto vést, předsedat všem svátostem. Ale přeci jsou svátosti, které jsou více jim vyhrazeny. A těmi jsou církvi československé husitské biřmování a právě svěcení kněžstva, tedy trvalé svěření určité služby jednotlivým osobám, jánům, kněžím, popřípadě biskupům či biskupkám. Ke svátostem, kterým může předsedat, které může vést farář nebo farářka s kněžským svěcením, patří křest, večeře Páně, svátost smíření, dříve také pokání, svátost útěchy nemocných, dříve se jí říkalo poslední pomazání, a manželství. Toto jsou svátosti, které může samostatně vést farář nebo farářka. Ale mohou se také účastnit a účastní se, pokud jsou k tomu přizváni, ordinace, tedy svěcení, popřípadě biřmování. Pak jsou svátosti, obřady, kterým může předsedat i jáhen, pokud k tomu má pověření, to znamená, může je vést i jáhen. A k těm vlastně v praxi patří křest, popřípadě i manželství. Je také obřad, který v krajním případě, nebo kterému v krajním případě může předsedat, vést jej nebo jej uskutečnit i ten, kdo je pokřtěn, ať už je to muž nebo žena, a to je křest. Tedy je-li krajní situace a není přítomen ani biskup, ani farář, ani jáhen, nebo ani kněz, ani jáhen, a přesto je zde jasná touha být pokřtěn, pak vlastně ten křest může slavit, může mu předsedat, může ji vykonat kdokoliv, kdo je pokřtěn a ví, co činí. Ví, co činí. Tomu říkáme také někdy křest z nouze. Některé svátosti mají trvalý charakter. To je například křest v církvi československé husitské, biřmování, anebo právě ordinace. To znamená, že muž či žena je mohou přijmout jenom jednou za svůj život. Jsou to svátosti, které se neopakují, jejich přijetí se neopakuje. Pak jsou také ale svátosti, které mohou být přijaty opakovaně. A v církvi československé husitské k nim tedy patří večeře Páně, ta může být slavena opakovaně a opakovaně lidé mohou přijímat, tedy chléb a kalich s vínem nebo víno v kalichu, které jsou chápány jako znamení oběti Krista. Někdy se pro ně používá také výraz jako tělo, chléb jako tělo Ježíše Krista a víno jako krev Ježíše Krista, jako znamení tedy jeho oběti. Pak svátost smíření také může být přijímána opakovaně. Podobně i svátost útěchy nemocných může být přijímána opakovaně. A manželství. V případě manželství je to věc, která je i odlišná od římskokatolické církve, protože v církvi československé husitské jednak může člověk přijmout podruhé svátost manželství tehdy, je-li vdovcem, to znamená, že to předchozí manželství bylo ukončeno smrtí partnera nebo partnerky, ale také je možné, že může přijmout podruhé svátost, tedy manželství církvi československé husitské po rozvodu, což v jiných křesťanských společenstvích možné v tomto smyslu není. Takže i manželství
je opakovatelná svátost, ale je potřeba mít na paměti toto rozlišení. V některých církvích je to možné v zásadě tehdy, pokud je člověk vdovec nebo vdova. Na závěr tedy můžeme shrnout, že svátosti, že tradičně jich je 7, je to 7 svátostných obřadů, které mají významné postavení v životě církve a v bohoslužebném slavení církve. Je to tradiční počet od vrcholného středověku. Jsou přijímány jako symboly, jako znamení, ve kterých se člověku sdílí osobně Bůh sám a přijímá v nich, nebo říkáme, že v nich je přijímána Boží milost. Jsou to svátosti, které souvisejí úzce, nebo jsou to obřady, které úzce souvisejí s lidským životem, s rozměry, které lidský život v našem světě má, ať už je to vzájemná láska mezi mužem a ženou, nebo je to zkušenost viny, nebo je to zkušenost nemoci, také touha po skutečně blízkém bratrském společenství a sesterském. Takže ta blízkost těch svátostí k důležitým rozměrům lidského života. A že svátosti jsou vždy slaveny celým společenstvím. Není to tedy individuální jenom záležitost, jenom individuální věc, soukromá věc, ale že je vždy slaví celá církev. Ačkoliv jsou velmi osobním slovem zároveň tomu, kdo tuto svátost přijímá.